dotkla koronavirová pandemie a letenští se kvůli ní museli obejít bez Ladislava Krejčího mladšího a Libora Kozáka. Taky proto šanci v základní sestavě dostal v záloze Filip Souček, místo Andrease Windheima zase naskočil Krejčí starší. Oba týmy nastoupili do zápasu v rozestavení se třemi stopery. Sparta začala ve velké pohodě a v 8. minutě se postarala o krásnou kombinaci. Tu odstartoval Filip Souček balonem za obranu na Lukáše Judiše, který vyzval Božka Dočkala k nádhernému voleji. Střelu ale zneškodnil brankář Stanislav Dostál. Po čtvrt hodině hry ale Václav Procházka dostal spoustu času na přesný centr na zadní tyč, kam přiběhl Antonín Fantiš a vrátil hlavou přímo před bránu na Tomáše Poznara. Ten se ale v klíčové chvíli nezorientoval. Z následného rohového kopu Vachtanga Čanturišviliho se k odraženému míči dostal Lamin Javo, ve skvělé pozici ale poslal střelu vedle brány. Hned na to se Lukáš Oliš už zdánlivě zahnal mimo ohrožení zlínské brány, pak se ale skvěle uvolnil a hledal Adama Hloška před zlínskou bránou. Dobře ale proti němu zasáhl Dominik Simerský. Krátce na to se Zlín prosadil na pravé straně. Lamin Javo vysunul balon na Jubu Dramého, který se prosmítl okolo Ondřeje Čelůstky a překrásnou bombou z úhlu poslal Ševce do vedení. 1-0. Po půl hodině Vachtang Čanturišvili špatně vyběhl proti sprintu Ladislava Krejčího, který se potáhl míč až k vápnu a vyhledal Lukáše Juliše. Jeho rána z dobrého prostoru ale byla sražena do zámezí. Potom Ondřej Čelůstka dobře vysunul za obranu Adama Hloška, který se ovšem opřel do balonu až moc tvrdě. Sparta mohla zužitkovat taky standardku Ladislava Krejčího. Jeho centr přizvedl David Liška a Stanislav Dostál musel vyrážet míč. Hned po přestávce mohl Zlín přidat druhou branku, když Juba Dramé parádně předložil míč do uličky Tomáši Poznarovi, jenže ten už byl pod tlakem, rychlostně si nevěřil a ukvapil se se střelou. O dvě minuty později se na levé straně probíjel Ladislav Krejčí, balon mu ale vypíchl Lamin Javo. I když byl zákrok o něco tvrdší, gambijský záložník nejdřív vypíchl míč, rozhodčí Pavel Rejžek přesto vytáhl druhou žlutou kartu a Zlín tak dohrával prakticky celý druhý poločas o deseti. Z následné standardní situace centr Božka Dočkala až komicky prolétl vápnem a dostal se k Adamu Hloškovi, který se po Lafatovsku ocitl ve správnou chvíli na správném místě a srovnal na 1-1. Hned potom Sparta spustila svou nejpěknější akci v zápase. Bořek Dočkal kolmicí předal míč Adamu Hloškovi, ten se krásně otočil a vyřadil ze hry hned tři obránce soupeře a vyhledal nabíhajícího Matěje Hanouska. Obránce Sparty ale velkou šanci spálil. Zlín v krizové pětiminutovce složitě vyrovnával se dvěma údery a pod tlakem udělal chybu v rozehrávce třeba Václav Procházka, který trefil jenom dobře presujícího Ladislava Krejčího. Ten přenechal míč Božku Dočkalovi, který se šikovně proháčkoval ke střele, vychytal ho ale Dostál. V 55. minutě si k přímému kopu stoupil Bořek Dočkal se snahou zahrát ho technicky, ale prudce neuspěl. Zlín se pak oklepal z nejhoršího, v poklidu nechal Spartu tvořit hru a totálně se zabetonoval na vlastním vápně. V jedné fázi měli letenští až 85% držení míče, ale složitě se dostávali přes páníků v defenzivní val. Až v 77. minutě roztáhla Sparta hru do šířky, dlouhatánský nákop z levé strany vrátil Michal Trávník před bránu a Lukáš Juliš z bezprostřední vzdálenosti napálil břevno. A tím se taky znovu odšpuntoval spartanský tlak. Na standardku Božka Dočkala si naskočil Lukáš Juliš a málem překonal brankáře Dostála. Obří závar letenští spustili 6 minut před koncem. Ránu Michala Sáčka zblokoval Václav Procházka. O pár vteřin později se Adam Hložek dostal za zlínskou obranou linii a jeho zpětnou přihrávku odpálil do bezpečí až Čanturišvili. Při bránění celé akce ale Václav Procházka zavadil o Ladislava Krejčího a po zásahu videorozhodčího Jana Machálka se kopala penalta pro Spartu. K desítce si stoupil Bořek Dočkal a jeho ránu Stanislav Dostál vyrazil, jenže Michal Trávník, který do vápna vběhl o malinko dřív, než se koplo do míče, byl u balonu jako první a jeho přízemní centr do vápna si Petr Jiráček smolně srazil do sítě. 2-1 pro Spartu. V nastavení ale ještě mohlo být všechno jinak. Jiráčkův centr spustil ve spartianském vápně pořádnou kalamitu a Tomáš Poznar měl na hlavě vyrovnávací gól. Hned potom ale Michal Sáček poslal parádní balon za obranu volnému Adamu Hloškovi. Ten předal míč úplně volnému a zapomenutému Lukáši Julišovi, který už měl jednoduchou úlohu. 3-1.
posledních vteřinách ještě Hložek sklepl Julišův centr pro Martina Minčeva a tvrdý halvvolej musel Stanislav Dostál vyrážet na břevno. Toužale byly ze zápasu všechno a Sparta tak porazila Zlín 3-1.